Pan Odvárka je tady? Je. Prosím vás, tak teď se podíváme na takový video. Tady uvidíte výbornou káru. To je auto, který opravdu vydrží hodně. Ono se sice v zatáčce rozsype, ale pokračuje v jízdě. A ten běží za ním, chudák, ale pokud jde o to auto, nelze mu nic vytknout. A tohle je zajímavá věc, to se podívejte, když voláš tchýni. Dobrý den, maminko, jenom jsem se chtěla zeptat. Když se dítě pozvrací, má to uklízet otec nebo matka? Jo, vždycky matka. Tak váš senáček se včera v noci vrátil z pařby a pozvracel celou předsíň. Tak vás tady za hodinku čekám. Tak, to by bylo všechno.